Nikdy nesjíždějte ze silnice. To bylo první pravidlo, které jsem si zapsal. Cesta byla hrbolatá a nehostinná. Držel jsem volant tak hořičnatě, až mi na rukou nápadně vystoupily žíly. Jel jsem po úzké polní cestě plné výmolů a popadaných větví, což svědčilo o tom, že už byla delší dobu nevyužívaná. Stromy po straně se tyčily, zasahovaly nad silnici a účinně blokovaly jakékoliv světlo vjezd z temné oblohy nade mnou. Byla černočerná tma a bez světlometů mého auta bych nic neviděl. Jel jsem pomalu, protože ta chabá hraška silnice se po chvíli stáčela a často mizela pod hustou hromadou listí. Než jsem v dálce znovu zachytil její stopu a doufal jsem, že neskončím v příkubu, ze kterého bych auto nedokázal vyprostit. Světlomety osvítily husté stromořadí přede mnou a já věděl, že tady cesta končí. Zpomalil jsem a pak úplně zastavil auto. Prohlédl jsem si okolí zleva doprava, abych se ujistil, že tam není cesta, kterou bych mohl případně přehlédnout. Otočil jsem klíčkem v zapalování a motor se vypnul. Nechal mě tak v přízračném tichu. Světla zmizela a zanechala mě v naprosté tmě, dokud se mi znovu ročně nerozsvítil. V okamžiku, kdy jsem se ocitl v naprosté tmě, mi přeběhl mráz po zádech. Popadl jsem peněženku a vytáhl Eliinu fotku. Usmívala se na ní tak uklidňujícím způsobem, že by to dokázalo rozveselit i tu nejskleslejší duši. Tehdy byla ještě tak energická, tak plná života. Byla to moje nejoblíbenější fotka. Na fotce se červenala zimou. Byli jsme na dovolené na Islandu. Na místě, které si vždycky přála navštívit víc než cokoliv jiného. Měla narozeniny a já ji překvapil letenkami. Když jsem jí řekl svůj plán, byla tak nadšená, že následující 2 hodiny strávila tím, že na internetu kontrolovala místo, které jsem rezervoval. Vždycky si vážila všech malých gest a dárků, takže něco takového ji vystřelilo přímo na měsíc. O 2 dny později už jsme byli na noční plavbě u Reykjavíku a hledali polární záři. Eliina viděla světla poprvé, takže byla naprosto nadšená. Když uviděla odstíny zelené a bílé barvy rozprostřené po noční obloze ve tvaru připomínající kolosální zvíře, které splývalo s nekonečným množstvím hvězd, měla na tváři úsměv od ucha k uchu. Podívej se na to, Davide, ukázala tamhle. Tváře jí zčervenaly chladem, jak jí ústa opouštěl rovnoměrný dech a mizel ve vzduchu. V rukavicích zašmátrala po telefonu a začala pořizovat snímky. Vidíš? Nejsi teď ráda, že jsem ti koupil ty rukavice kompatibilní s tvojím telefonem? Jsou naprosto boží. Nemusím si ani sundat a nasazovat rukavice pokaždé, když vidím něco hezkého. Což tady je tak asi každou minutu. A vyfotila si mě. Pojď, vyfotíme se spolu. Objal jsem ji kolem ramen. A ona fotogenicky našpulila rty, když nás vyfotila z polární záři za zády. Políbil jsem ji a ona cvakla znovu. Můžu tě vyfotit, zlato? Řekl jsem, když jsem jí vzal z ruky telefon. Eliina si sundala zimní čepici a postavila se k zábradlí na přídí lodi. Položila ruce na zábradlí, mírně zaklonila hlavu a usmála se do fotoaparátu. Vyfotil jsem několik snímků a jasně si vzpomínám, jak jsem si říkal, jaké mám štěstí, že jí mám. Podal jsem jí telefon zpátky a znovu se postavil čelem k zeleným světlům. Oba jsme zírali na oblohu. Vzduch kolem nás naplňoval šumění turistů. Každá skupinka mluvila jiným jazykem. Myslíš, že se sem ještě někdy vrátíme? Zeptala se. Já myslel, že zimu nesnášíš. Škádlivě jsem se ušklíbl. Prosím tě, Dave, vždyť je tu tak krásně. Její větu přerušil záchvat kašle. Jsi v pořádku, zlato? Přikývla a odkašlala si. To byl začátek našeho utrpení. Strčil jsem si fotku do náprsní kapsy saka. Pokračoval jsem a vytáhl z peněženky pomačkaný složený kus papíru. Opatrně jsem ho rozložil a přečetl si, co bylo napsáno nedbalým písmem. Až dojedete na konec cesty, nechte auto za sebou, ale nechte rozsvícená světla. Spusťte stopky a jděte stále rovně, dokud neuvidíte úzký vchod do jeskyně. Pokud uběhlo 5 minut a vchod jste nenašli,
Vraťte se za světly svého auta a zkuste to znovu. Tenhle text jsem už znal slovo od slova, protože jsem ho četl už nesčetněkrát. Ale musel jsem si být jistý. Tohle nesmím pokazit. Záviselo na tom úplně všechno. Složil jsem papír a strčil si ho do kapsy džínů. Otevřel jsem přihrádku na rukavice a vytáhl baterku. Po cvaknutí, abych zjistil, jestli funguje, jsem vystoupil z auta a nechal klíč v zapalování. Tady by mě ho stejně nikdo neukradl. Ne v tomhle zatraceném lese. Když jsem otevřel dveře, očekával jsem, že mě zasáhnou zvuky zvířecího života. Nějací cvrčci a tak podobně. Ale nic tady nebylo. Bylo tak ohlušující ticho, že jsem měl nutkání si pročistit hrdlo, jen abych se ujistil, že jsem nepřišel o sluch. Něco tu bylo strašně špatně. Cítil jsem to v tíži, která prostupovala vzduchem. Prozkoumal jsem baterkou stromořadí, abych zjistil, že spoza stromů nic nečíhá. Jakmile se moje mysl uklidnila, otočil jsem se směrem, kterým stálo moje auto. Nastavil jsem si na hodinkách časováč a vydal se na cestu. Vzduch naplnilo šustění listí pod mýma nohama, jak jsem opatrně kráčel vpřed a dával si pozor, abych nešlápl do skrytého příkopu a nevyvrtl si kotník. Paprsky mého auta svítily daleko přede mnou, ale postupně se rozptýlily a pak úplně zmizely, takže jediným zdrojem světla v pohlucující temnotě lesa byla má baterka. Ze všech sil jsem se snažil odolat nutkání rozhlédnout se kolem sebe v obavě, že bych se nechtěně vydal špatným směrem. Podíval jsem se na časovač. 2:36. Zbývala mi méně než polovina času. Spěchal jsem. Procházel hustou vrstvou suchého listí a polámaných větví. A můj klidný dech se přidával ke kakofonii, šoupání a praskání. Najednou jsem si vzpomněl na výlety, které jsem často absolvoval s Alinou. Ona milovala přírodu. Počkej, já si musím dát pauzu. Řekl jsem zatímco jsem se rozdýchával, uprostřed stoupání na strmém kopci. Alina se otočila čelem ke mně. Vypadala, že nedělá nic jiného než lehký běh. To už jsi unavený? No tak, pojď. Dala si ruce v bok a přenesla váhu na jednu nohu. Asi jsem měl s tebou chodit všechna ta rána chodit běhat, co? Zadýchaně jsem se zasmál. Stačí dvakrát do týdne. Dvakrát týdně? Víš, ono to je dvakrát víc, než mám v plánu. Přistoupila ke mně, chytila mě za ruku a hravě gestikulovala hlavou směrem k vrcholu kopce. No tak, pojď zlato, už jsme blízko lavičky. Tam si můžeme udělat přestávku a kdo ví? Naklonila se ke mně a zašeptala. Možná si i trochu zašpásovat. Šplhání do kopce najednou znělo mnohem víc lákavěji. A za pár minut jsme byli na vyvýšině. Z batohy dole. Seděli jsme blízko sebe na lavičce. Víš, jen bych ti chtěla říct, že si vážím toho, že se mnou děláš všechny tyhle věci. Řekla a položila mi ruku na stehno. O čem to mluvíš? Vždyť mě to baví. A byla to dokonce i pravda. Cokoliv, co bylo byděn vzdáleně nevábné, bylo s Alínou mnohem příjemnější. Ať už sledování filmu doma, návštěvy členů rodiny, které jsem mimochodem neměl moc rád, turistika nebo cvičení. No, ale budeš muset trénovat tvrději, jestli nechceš, abych tě tady nechala na pospas medvědovi, který tě sežere. Naklonila se ke mně blíž. Podívej, když dokážu přežít život s tebou, myslím, že přežiju i medvěda. Řekl jsem, na což ona zahlapala po dechu a předstírala šok. Odrnul jsem jí vlasy z obličeje a dal jí pusu na ústa. Počkej, sotva se zmohla na slovo uprostřed polibku a odvrátila svůj pohled. Přiložila si ruku na ústa a začala kašlat. Byl to suchý, bolestivý kašel, ze kterého mě bolely plíce, jen jsem ho slyšel. Ten kašel už máš nějakou dobu. Nezní to vůbec dobře. Myslím, že bysme tě měli objednat na vyšetření. A to myslím vážně. Ještě několikrát si mírně odkašlala, načež si pročistila hrdlo. Dobře, fajn. Udělám to hned v pondělí. Objednám se tam, slibuju.
a pak se jen tím svým uklidňujícím způsobem usmála. 4.13. Nezbývalo moc času a já opravdu nechtěl strávit dalších 5 minut tím, že se budu vracet a pak ještě jednou procházet stejným procesem. Prodíral jsem se listím a pocit neklidu ve mně rostl. Hrozilo, že ovládne celé mé tělo. 4.33. Nic než zima a nekonečné stromy. Počkat, něco je daleko přede mnou. Paprsek mé baterky se od něčeho na konci odrazil, místo aby zmizel ve tmě přede mnou. Posílený energií jsem zrychlil krok a uvědomil si, že zírám na skalní stěnu. Byla obrovská. Její nerovný a členitý povrch zabíral celý výhled nahoru i na obě strany. Když jsem posunul světlo trochu doleva, uviděl jsem malou mezeru, o něco větší než já, která se otvírala do tmy, kterou moje baterka nedokázala osvětlit. Zrychlil se mi tep. Měl jsem pocit, že bych měl vejít dovnitř a už nikdy nenajít cestu zpět. Pomalu jsem se k tomu otvoru přiblížil a z bezpečné vzdálenosti si ho prohlížel, ale ani odtud nedokázalo mé světlo proniknout tmou. Měl jsem vidět přilehlou stěnu zevnitř, ale nic tam nebylo. Bylo to, jako by mé světlo u vchodu náhle zastavila neviditelná černá zeď. Můj časovač hlasitě zapípal, což mě lehce vylekalo. Vypnul jsem ho. Znovu jsem vytáhl ten papír a 3x si přečetl další řádek. Čekal jsem očima po té samé větě znovu a znovu. Než stoupíte dovnitř, musíte si být jistí, protože jakmile to uděláte, už není cesty zpět. To už jsem samozřejmě věděl, ale neodbytný pocit mi nedovolil spoléhat se jen na paměť. A proto jsem si to taky všechno zapsal. Nemohl jsem si dovolit to pokazit. Nejspíš bych už totiž nedostal druhou šanci. Přiblížil jsem se ke vchodu do jeskyně a moje světlo prakticky svítilo jen pár centimetrů do černé stěny. Nesměle jsem přijel prsty po bariéře a ucítil nepřirozený chlad. Byl to přímo mráz. Na okamžik mě přemohla úzkost, než jsem zatemnil svou mysl a vykročil skrz závoj připraven na neznámé. Měl jsem pocit, jako bych právě překročil práh z teplé místnosti do nehostinné studené. Teplota tu byla mnohem nižší a nebylo to nic z tohoto světa. Posvítil jsem si baterkou kolem sebe, podíval se na nerovný povrch vpadlých stěn, který mi poskytoval právě tolik místa, jen abych se protáhl bokem. Podíval jsem se za sebe, ale k mému úžasu tam černý závoj už nebyl a místo toho jsem měl před sebou pevnou skalní stěnu. To vše bylo součástí úkolu a já věděl, že se to stane. Postavil jsem se čelem ke směru, kterým průchod vedl. Projděte průchodem, ať už je jakkoliv úzký. Nezastavujte se a neposlouchejte zvuky v dálce. Neotáčejte se ani v případě, že je uslyšíte přímo za sebou. Začal jsem si razit cestu jeskyní a vzduch prostupoval stálý zvuk kapek dopadajících na zem. Paprsek mé svítilny osvětloval cestu jen do určitého bodu přede mnou. Poté splýval s tmou a vytvářel ve mně zřetelný dojem, že procházím nekonečnou chodbou. Velmi brzy jsem začal slyšet něco, co znělo jako hlasitý náraz někde v dálce, jako když se kámen zřítí k zemi. Dělo se to v různých intervalech, nikdy nepředvídatelným způsobem. Netrvalo dlouho a k již přítomným zvukům se začaly přidávat další. Zpočátku jsem nedokázal určit, co slyším, ale čím víc jsem poslouchal, tím víc jsem začal rozlišovat něco, co znělo jako kroky. Znělo to, jako by někdo vytrvale procházel jeskyní. Přicházeli od někud daleko přede mnou. Občas se ozývali i za mnou. Musel jsem se sakra přemáhat, abych se neohlédl dozadu, protože jsem ze všech sil myslel na pokyny ze vzkazu. Nezastavuj se a neposlouchej ty zvuky. Ať už ty zvuky vydávalo cokoliv, zřejmě jsem se tomu nelíbil, protože než jsem se nadál, byly stále hlasitější, bližší a zběsilejší. To, co předtím bylo jenom chůze,
Teď bylo zběsilé pobíhání, jako když malé dítě schválně dupe nohama po kamenné podlaze, aby se ujistilo, že ho rodiče slyší. Kroky za mnou jakoby se shodovaly s mými vlastními, byly mi v patách. A pak se ozval kašel. Nejprve velmi vzdáleně, ozývající se po celé jeskyni, odrážející se od všech stěn. Ale jak jsem postupoval dál, postupně sílil, až to znělo, jako by mi někdo kašlal přímo do ucha. Tlačil jsem se dál, přerušil jsem pomalý běh a přitom jsem ignoroval kombinované zvuky. Srdce mi přitom bušilo v hrudi. Ten kašel zněl velmi povědomně. Věděl jsem to, protože jsem ho byl nucen poslouchat každý den. Myšlenky mi mimovolně začaly utíkat k hořkým chvílím, které jsme s Alínou strávili spolu. A já věděl, že je to vliv tohoto místa a ne má vlastní vůle. Pane, rozumíte tomu, co jsem vám právě řekl? Starší doktor kroutil hlavou a upřel na mě žalostný pohled. Nic jsem necítil. Byl to jeden z těch okamžiků, kdy dostanete ránu a necítíte bolest okamžitě. Přijde až později. Chodbu naplnilo šumění nemocničního personálu, který si vyměňoval jakési informace, a pacientů, kteří se bavili mezi sebou. Jakoby v tranzu jsem se podíval na doktora a pak řekl: Ano, slyšel jsem vás. A jak dlouho? Kolik jí ještě zbývá? Měl jsem pocit, že mi něco uvízlo v krku, když jsem se snažil ta slova vyslovit. Doktor zavrtil hlavou jako zklamaný rodič. Podívejte, obávám se, že to nevypadá dobře. V nejlepším případě několik měsíců. Ta bolest byla intenzivní. Musel jsem se opřít rukou o zeď, abych se nevyvrátil. Udělalo se mi špatně od žaludku. Opravdu se to dělo? Několik měsíců? To bylo strašně málo času. Měli jsme toho ještě tolik před sebou. Díky, doktore, já... Dejte mi vědět, kdybyste cokoliv potřeboval. Doktor mi soucitně položil ruku na rameno a pak odešel. Stál jsem tam dobrých 5 minut, než jsem se rozhodl vrátit k Alíně. Mé vratké nohy sotva držely váhu mého vlastního těla. Seděla na lavičce v čekárně mezi dvěma staršími ženami. V dlaních svírala kelímek s kávou z automatu a z kelímku pomalu stoupala pára. Když před sebou uviděla mou postavu, zhlédla ke mně a usmála se, když v tom si odhrnula vlasy z obličeje. Ahoj, řekla mi. Tak co řekl doktor? Hluk kolem mě v tom těsném prostoru jeskyně byl tak intenzivní, že jsem si připadal jako v přeplněném prostoru. S každou vteřinou byl hlasitější. Naplno jsem sprintoval, jak mi to ten úzký průchod dovoloval, a paprsky baterky si při každém mém kroku kývaly nahoru a dolů. A pak najednou, z ničeho nic, všechny ty zvuky ustaly. Ty kroky, kašel, šoupání, všechno zmizelo. Úzký průchod se otevřel do rozlehlého prostoru vnitřní jeskyně. Posvítil jsem si baterkou a spatřil jsem nespočet přírodou vytvořených sloupů, rozesetých po ploše všech tvarů a velikostí, hrubých a nerovných. Některé se táhly tak vysoko, kam moje baterka dosáhla. Byly tlusté jako stromy, jiné sotva poloviční. Sklopil jsem baterku a rozhlédl se kolem sebe, neschopen v černočerné tmě cokoliv zahlédnout. Pomalu jsem se otočil doprava a snažil se zachytit sebe menší stopu něčeho, co by kontrastovalo s temnotou. A bylo to tam. Malá, sotva viditelná bílá tečka. Světelko naděje v okolní propasti. Sklidnil jsem svůj dech, když jsem strčil ruku do kapsy džínů a vytáhl lístek. Jakmile se chodba otevře do velkého prostoru, hledej zdroj světla. Sleduj ho a zároveň si baterkou udržuj odstup od všeho, co je okolo tebe. Pokud začne vaše baterka blikat, utíkejte. Povzdechl jsem si a schoval lístek zpátky do kapsy. Vytáhl jsem Elínu fotku
a prohlížel si ji pod světlem. Na tomto temném a nepřátelském místě mi její tvář poskytovala jakousi úlevu. Měl jsem pocit, že se na její fotku musím dívat ještě chvíli, abych si připomněl, proč jsem tady vlastně byl. Zatnul jsem zuby, opatrně schoval obrázek zpátky do kapsy a vydal se směrem k malé tečce v dáli. Ani ne po minutě chůze jsem uslyšel první kroky. Znělo to, jako by někdo byl bosý a sprintoval kousek ode mě nalevo. Když jsem tam však posvítil, neviděl jsem nic než rozeklané sloupy a tmu. Šel jsem dál a uslyšel další kroky. Opět vlevo. Znovu jsem rychle posunul paprsek světla a tentokrát, na zlomek vteřiny, než zmizelo za jedním ze sloupů, jsem uviděl postavu. Nedokázal bych popsat, co přesně jsem viděl, protože to bylo na příliš krátkou chvíli, ale vypadalo to humanoidně, hubeně. Páteř tomu vystupovala tak napjatě pod šedou kůží. Pospíšil jsem si. A teď jsem uslyšel i kroky napravo. Otočil jsem se tam a uviděl podobnou šedivou postavu, jak běží za jedním z menších sloupů. Přikrčilo se to za ním. Ale protože byl sloup příliš tenký, viděl jsem její rameno a nohu toho tvora, trčící z krytu. Vyhublého natolik, že to vypadalo, jako by z něj zbyla jen kůže a kosti. Za mnou se ozval mnohem rychlejší dusot kroků. Vystřelil jsem baterkou tím směrem, ale nic tam nebylo. Když jsem se otočil zpátky, abych se podíval na toho krčícího se tvora, byl pryč. Vzduch naplnil stálý zvuk mého dýchání. Připadal jsem si jako v pasti, obklopený všemi těmi nepředstavitelnými obludami. Pohlédl jsem zpátky na bílou tečku, která se zvětšovala, ale jen o málo. Nejspíš jsem nebyl ani v polovině cesty. Dal jsem se do lehkého běhu a zběsile máchal baterku okolo sebe. Mířil jsem přitom na kroky, které se teď jakoby ozývaly odešat. Viděl jsem, jak se hubené šedivé postavy osnihlují a odvážněji opouštějí své kryty, jen aby se stáhly za stoupy, když jsem na ně posvítil. Zaslechl jsem, jak se ke mně blíží sprint bosých nohou. Otočil jsem se právě včas, abych osvítil malou vyhublou příšeru s malýma černýma očima a tenkou štěrbinou místo úst, plnou ostrých řad zubů. Tvor hlasitě zaječel. Znělo to jako něco, co připomínalo pneumatiky auta. Zaclonil si obličej a okamžitě se stáhl do temnoty. Rozběhl jsem se. Teď už v plné panice, upřený na bílou tečku. Byla už tak blízko. Už to nebyla tečka. Vypadalo to jako obrovské dveře. Vycházelo z ní slabé bílé světlo, které mě lákalo a já nepotřeboval žádnou výzvu, abych se rozhodl projít skrz. Sloupy začaly řídnout a nakonec zmizely úplně a já věděl, že musím sprintovat ještě rychleji. Jakmile zmizí jejich krytí, začnou být tvorové zoufalí. Utíkejte směrem ke světlu. Neohlížejte se, dokud neprojdete skrz. Poslouchal jsem, jak se přibližují. Desítky těch drobných kroků. Jejich křik zněl tak hlasitě, až mě z toho bolely uši. Připomínalo mi to krvelačné zoufalství dravce, který loví svou kořist. Baterka začala blikat. Já si toho nevšiml. Bílé dveře se zvětšovaly a zvětšovaly. A než jsem se nadál, prošel jsem jimi skrz. Cítil jsem, jak mi podlaha mizí pod nohama. Padal jsem hlavou do vodní propasti, zatímco zvuky mých pronásledovatelů utichaly. Ozvalo se hlasité šplouchnutí a na okamžik jsem pocítil chlad po celém těle, přičemž se kolem mě vše stlumilo. Cítil jsem, jak mi ústa plní studená voda a naprosté vědomí, že bych se na tomto místě mohl utopit, mě naplnilo nepopsatelnou panikou. Zadržel jsem dech a plaval směrem, který se mi zdál nejpravděpodobnější, že mě dovede k hladině a celou dobu jsem se modlil, abych se nepotápěl hlouběji. Za několik vteřin se ozvalo další šplouchnutí a zvuky kolem mě už nebyly tak tlumené. Zhluboka jsem se nadechl a zalapal po dechu, spíš v panice než stonutí. Osvítil jsem kolem sebe a cítil, jak mi tělem proniká chlad.
Musel jsem se odtamtud okamžitě dostat. Blízko jsem uviděl pevnou hladinu a tak jsem využil zbývající síly. Doplul tam a vylezl z vody. Sesunul jsem se na záda a konečně se nadechl. Dočasně se mi ulevilo. Věděl jsem, že pro tuhle chvíli budu v bezpečí. A tak jsem si dovolil na chvíli zavřít oči. Alina seděla vzpřímeně na posteli a zírala u okna. Ranní slunce se odráželo skrz sklo i na její bledé tváři. Posadil jsem se na kraj její postele. Na co myslíš? Zeptal jsem se jí a položil jí ruku na stehno. Připadalo mi příliš hubené, dokonce i přes přikrývku. Podívala se na mě a usmála se. Pod očima měla váčky a na propadlém obličeji vynikaly licní kosti. Přesto všechno byl její úsměv stále stejný, jako když byla zdravá. Plná života, zářící nadějí a pozitivitou. Zrovna jsem si vzpomněla na ten náš výlet na Islandu, řekla chroplavým hlasem. No jo, to bylo loni někdy touhle dobou. Myslím, že se tam nakonec už nevrátíme. Přinutila se zasmát. V jejím hlase byl ale slyšet smutek. Zakuckal jsem se. Nevěděl jsem, co říct. Najednou mě přemohl ohromný smutek. To neříkej. Ještě v zimě bychom mohli navštívit Island. Věnovala mi úsměv, který jasně říkal, že tomu nevěřím. Položila ruku na mou a pak řekla. Cítím se unavená. Měla bych si odpočinout. Otevřel jsem oči a posadil se zpříma. Byl jsem teď ještě víc utrápený, než když jsem utíkal před těmi ohavnostmi. Vytáhl jsem z náprsní kapsy fotografii. Byla mokrá, ale stále nedočená jako před pádem, protože byla ve folii. Pohled na její úsměv mi uklidnil srdce a dodával mi sílu jít dál. Škoda, že jsem si nedal takovou práci, abych ochránil i vzkaz. Protože když jsem mu vytáhl z džínu, byl promočený a zničený a inkou zrozmazaný do nerozluštitelných písmen. Odhodil jsem ho. To nevadí. Ještě pořád jsem to měl v hlavě. Popadl jsem baterku a pokračoval v cestě. Jen vydrž, Alino. Pomyslel jsem si. Ale ve skutečnosti jsem místo toho pozbuzoval sám sebe. Až vyplavete, je tu jen jedna cesta, po které se můžete vydat. Jděte dopředu, dokud neuvidíte most. Na druhé straně bude něco stát. Nevidíte to, ale slyšíte to. Takže je důležité projít kolem potichu. Neutíkejte, i když od toho budete hodně daleko. Před dalším krokem se od toho musíte co nejvíc vzdálit. Třpejtivé stěny obklupující jeskyní komoru se ke mně postupně přibližovaly, až jsem se opět ocitl v poněkud úzké chodbě. A pak se náhle opět rozšířily a já se ocitl před otevřeným prostorem, který zdánlivě neměl strop. Nejistě jsem udělal pár kroků vpřed a spatřil starý provazový most na pohled vratky s opotřebovanými lany a shnilými prkny. Namířil jsem baterku dolů, ale nesetkal jsem se s ničím než s nekonečnou tmou. Musel jsem projít skrz. Jiná cesta neexistovala. Chytil jsem se lan z obou stran a nerozhodně udělal jeden krok na staré prkno. Zkoušel jsem, jestli se pod mou váhou nezroutí. Druhou nohou jsem pokračoval. Pomalu a vytrvale. Most skřípal nejistotou a nutil mě zastavit se při každém zvuku, který vydal. Čekal jsem, že lano každou chvíli praskne, že se prkna zlomí a já se propadnu do neodvratné zkázy. Přemýšlel jsem, jak dlouho budu padat, než dopadnu na zem a jestli budu mít čas utápět se ve vlastní bezmoci, než si mě vezme smrt. Ačkoliv se most zdál být nekonečný, na druhou stranu jsem se dostal mnohem dřív, než jsem čekal. Byl to skvělý pocit šlapat opět po tvrdém povrchu jeskyní skály a znovu cítit stabilitu.
Moje radost však trvala krátce, když vzduch přede mnou naplnil zvuk sípání. Zvedl jsem baterku a vrhl světlo kolem sebe. Znovu jsem se však setkal jen s tmou. Bylo těžké určit, odkud cípání vychází, protože se ozývalo po celé jeskyni. Stál jsem jako přimražený, protože postupně sílilo. Sípání přerušil náhlý záchvat kašle a pak pokračovalo. Myšlenky se mi bezděčně vracely k posledním okamžikům s Alínou. Kéž bych mohl říct, že jsme si ty poslední minuty, které jsme měli, užili. Ale nebylo tomu tak. Chemoterapie ji stále více rozrušovala a být v její blízkosti bylo nesnesitelné. Mohl bys, prosím tě, nežvíkat tak nahlas? Zeptala se netrpělivě Elína a mírně přitom zvýšila tón. Přestal jsem žvíkat míchaná vajíčka a pomalu jsem odložil vidličku, abych se na ní podíval. Přišla o všechny vlasy a dokonce jí vypadalo i obočí. Tvář měla bílou jako list papíru, hubenou a propadlou. Na pozadí obličeje byly jasně vidět lícní kosti a její oční důlky. Její tělo bylo křehké a hubené, protože nevážila víc než polovinu toho, co dřív. Bylo těžké sledovat, co se z ní stalo. Byla tak čilá, fit, plná energie, aby se stala přesným opakem toho, čím bývala dřív, než onemocnila. A nemohla dělat všechny ty věci, které jí bavily. Dívala se na mě přísným výrazem ve tváři. Talíř s jídlem na nočním stolku byl vedle ní. A nedotčený. Omlouvám se, zlato. Odpověděl jsem podajně. Tohle nebyl její první výbuch. A pravděpodobně ani ne poslední. Už jsem si na to trochu zvykl. Ale její slova mě uměly bolet. Snažil jsem se jí tolerovat, jak jen to šlo, ale trávil jsem s ní v pokoji stále méně času. Prostě jsem se na ní nemohl dívat. V průběhu několika následujících dní byla stále slabší. Nebyla schopná jíst a později ani mluvit. Věděl jsem, že její čas se blíží ke konci, a tak jsem v těch posledních chvílích zůstal u ní a celou dobu ji držel za ruku, zatímco ona byla v limbu. Propadala se a ztrácela vědomí. Byla schopná jen cípat, když náhodou tedy byla vzhůru. Nebyla ani skutečně živá, ani mrtvá. Mluvil jsem na ní, ale nereagovala. Už si ani nepamatuju, jaký byl náš poslední rozhovor. Nedokázala ani opětovat stisk mé ruky a nakonec se jednoho dne prostě neprobudila. Strávil jsem hodiny v místnosti s jejím tělem. Držel jsem jí studenou ruku a zíral na ní. Cítil jsem se otupělý. Byl jsem jako zombie. A pak se otevřela stavidla. A mě zasáhly vlny a vlny emocí, které jsem nedokázal zvládnout. Bylo to nejhorší, co jsem kdy v životě cítil. Prosil jsem Boha, aby mi ji vrátil. Aby si vyměnil naše místa. Aby mi dal ještě jednu minutu s ní. Ale to se samozřejmě nikdy nestalo. Sýpání už bylo tak blízko, že jsem čekal, že přede mnou něco vyskočí. Nestalo se tak docela, ale viděl jsem, jak se ze tmy vynořila postava. Musel jsem si dát ruku na ústa, abych slyšitelně nezadýchal, když jsem to uviděl. Jaká příšera se přede mnou potácí. Moje baterka osvětlovala srbenou ženu. Až na to, že podle vzhledu to ve skutečnosti nebyl ani člověk. Měla dlouhé, vlhké černé vlasy, které jí padaly přes obličej a skoro do půlky hrudi. Byla hubená. Tak hubená, že jsem se divil, jak je vůbec schopná stát. Tělo měla zabalené do roztrhaného náhnědlého hadru. A když se to ke mně přiblížilo na krok, uvědomil jsem si, že je to starý nemocniční plášť. Její bolestivé sýpání pronikalo vzduchem. Bylo hlasitější při každém kroku. Stuhl jsem na místě. Ze strachu jsem se nedokázal pohnout ani obýt. Tvor se zastavil. Hrudník se mu zvedl, jak dýchal. A pak ke mně pomalu otočil hlavou.
V tu chvíli jsem si uvědomil, že nemá oči. Tam, kde měly být oči, jsem viděl kůži nataženou přes propadlé důlky. Nezdálo se, že by to zareagovalo na mou baterku, která zuřivě tančila po tváři tvora nahoru a dolů, s třesoucích se rukou. Zavřel jsem oči a zadržel dech. Po tváři mi teď stékaly slzy. Musel jsem být ticha. Tvor se otočil doleva a pomalu pokračoval v chůzi. Každý jeho krok vypadal, jako by měl potíže s pohybem a se šoupavým zvukem táhl skrvavené nohy po hlíně a kameni. Jakmile se to vzdalilo na určitou vzdálenost, odvážně jsem se po špičkách vdal vpřed. Celou cestu jsem přitom zadržoval dech. Stále jsem na toho tvora svítil, zatímco vzduch naplňovalo jen vytrvalé sípání. V panice, kterou jsem v tu chvíli cítil, jsem omylem kopl do kamínku na zemi, který se zlověstně hlasitým zvukem odkutálel pryč. Zastavil jsem se na místě. Tvor zvedl hlavu a zalápal po dechu. Následoval výkřik a epilepticky trhl hlavou ve směru zvuku. Dalo se to do běhu. Mnohem rychleji, než jsem myslel, že se svým křehkým tělem dokáže. A po celou dobu to mělce a mnohem hlasitěji sípalo. Ta věc se zastavila přesně v místě, kde se převalil kamínek. Zvědavě to otáčelo hlavou doleva a doprava. Zatínalo to prsty způsobem, který mohl naznačovat jediné. Že je to každou chvíli připraveno zaútočit. Tvor několikrát sondážně očichal vzduch, než se sebe vydal zklamané zasténání a odpotácel se na své předchozí místo. Pomalu jsem vydechl, téměř bez dechu. Pokračoval jsem v chůzi vpřed, zatímco vzduch opět začal rezonovat vytrvalé sípání. Vzedmula se ve mně vlna naděje, když jsem nedaleko před sebou spatřil něco, co vypadalo jako dveře. Chtěl jsem utéct, ale musel jsem se řídit pravidly. To stvoření na mě bylo příliš rychlé. Dech za mnou pomalu slábl a já za to tiše děkoval Bohu. Když jsem se přiblížil ke dveřím, uviděl jsem, že zevnitř září karmínové světlo, které chorobně osvětlovalo vnitřek. Zastavil jsem se na prahu a pak se pomalu otočil. Namířil jsem baterku dozadu a v dálce uviděl tvora, který stál čelem ode mě. Otočil jsem se zpátky ke dveřím. Jakmile projdete dveřmi na konci, tvor si vás všimne. Poznáte to, protože začne křičet. Utíkejte. Utíkejte co nejrychleji a nezastavujte se, dokud neprojdete dalšími dveřmi. Tak jsem to udělal. Jakmile jsem udělal jediný krok přes práh, začal jsem utíkat jako o život. V dálce za mnou se ozval nelidský výkřik, následovaný rychlým dusotem kroků a prudkým vstýpáním. Světla, která jsem předtím viděl, teď zářila jasněji. Po obou stranách místnosti osvětlovala cestu uprostřed. Přeběhl jsem ji a cítil, jak mi stoupá teplota. Ty výkřiky mi byly v patách. Už jsem přímo cítil, jak se mi ta ruka omotává kolem kotníku a táhne mě zpátky. Ale odmítal jsem se zastavit. Místnost se změnila, když jsem proběhl. Karmínové světlo náhle ozařovalo hadičky, nemocniční pláště a vaky s kapačkami visícími ze stropu. Slyšel jsem pípání EKG, šram od lidí, o kterých jsem věděl, že jsou to lékaři, rezonující celou místností. A pak jsem v dálce uviděl lidi. Stovky lidí. Vyhublých, nemocných, v pacientských pláštích. Jak se jako zombí potácejí vpřed. Někteří s sebou táhli stojany s kapačkami, jiní byli na invalidních vozících. Všichni šli jedním směrem a mizeli daleko vpředu do spleti něčeho, co vypadalo jako obrovské zhnilé černé plíce. Vzduch naplnili zvuky dýchání, jak se plíce nadechovaly a zvětšovaly a pak vydechovaly a zanechávaly na zemi pod sebou obří kapky krve. Když jsem přišel blíž, uvědomil jsem si, že to nejsou plíce, ale lidé, všichni se spojovali dohromady, do něčeho, co připomínalo plíce. A každou vteřinou se k ním přidávali noví a noví, kteří se přichytávali na další zmučené duše. Věděl jsem, že jsou to duše, které se pokusily projít stejnou zkouškou jako já. Akorát neuspěli.
Věděl jsem, že tohle mě čeká, pokud mě ta věc chytí. Nemohl jsem to vydržet. Chtěl jsem odtamtud zmizet, ale v dohledu nebylo nic. Jen nekonečná cesta vedoucí vpřed. Začal jsem ztrácet naději. A pak jsem to uviděl. Průchod vpředu. Uvnitř se otvíraly obrovské železné dveře. Z nichž vycházelo bílé jasné světlo. Za zády se mi stále ozývaly skřeky té příšery. A já si začínal myslet, že si se mnou jen hraje. Proskočil jsem jasným světlem a byl jsem jim náhle zcela zahalen. Jak rychle mě oslepilo, tak rychle zmizelo a dveře se za ním s hlasitým bouchnutím zabouchly. Ozvala se obrovská rána, která mě přiměla strachy couvnout. Několik dlouhých vteřin se ozývalo škrábání, sýpání, křik a bouchání, než to pomalu mizelo v dálce a nakonec zmizelo úplně. Hlasitě jsem si s úlevou povzdechl a žasl, že se mi podařilo přežít tak daleko. Dokázal jsem to. Jakmile projdete dveřmi, promluvte si s dozorcem a vyslovte své přání. Otočil jsem se. Byl jsem v temné místnosti. Ale tahle byla jiná. Podlahy a stěny se zdály rovné a hladké, jako by vytvořené člověkem. Ne surové jako zbytek jeskyně. Ze středu stropu se linulo modré světlo, které osvětlovalo postavu sedící na kameni. Neviděl jsem jasně, kdo nebo co ta postava je, ale viděl jsem, že je zahlená v černém hábitu. Dívá se dohlu a neodhaluje žádné rozeznatelné rysy. Nejistě jsem se k postavě přiblížil. Srdce mi přitom bušilo v hrudi. Postava flegmaticky zvedla hlavu, jako by si teprve teď uvědomila mou přítomnost. Neviděl jsem ji do tváře, protože byla zahlená tmou. Ale když se zaklonila, spatřil jsem pár kostnatých šedivých rukou s vystouplými silnými žilami jako u starce. Mluvilo to pomalým skřípavým šepotem. Zajímavé. Takže si svou zkoušku zvládl. Chceš oživit mrtvé? Ano. Splnil jsem všechny vaše úkoly. Nyní si přeju přivést zpátky svou ženu. Byla ještě mladá. Čekalo jí toho tolik. Vzali mi ji příliš brzy. Chci s ní prožít život, který jsme nikdy neměli. Řekl jsem to s takovou jasností a sebejistotou, až jsem sám sebe udivil. Tolikrát jsem si tu větu v hlavě předtím nacvičoval a představoval jsem si okamžik, ale nikdy mě nenapadlo, že se tohle někdy skutečně stane. Dozorce zavrtil hlavou, což bylo jako rána do břicha. Pak pokračoval. Špatně si to pochopil. Takhle to nefunguje. Mluvil pomalu a s každým slovem mi běhal mráz po zádech. Počkejte, pravidla říkají, že si své milované můžeme přivést zpět. Já jsem svůj úkol splnil, poctivě a čestně. Řekl jsem, vyděšený, protože jsem už v předchozí místnosti viděl, jakého pekla je tahle bytost schopná, ale moje touha přivést Alínu zpátky byla silnější. Dozorce chvíli seděl bez hnutí a pak řekl. Dám ti tři možnosti. Můžeš si vybrat jednu z nich. Při první volbě můžeš přivést zpět svého milovaného člověka. Ale věz, že už nebude stejná. Mohu ji přivést zpět, ale nemohu vyléčit její neduhy. Takže to, co jí zžíralo v předchozím životě, jí bude zžírat i po návratu z hrobu a způsobí jí život v nekonečném utrpení. Nakonec se z ní stane chodící mrtvola. Čas, který s ní strávíš, bude noční můrou a ona bude prosit, abys ji před koncem zabil. Ty to s chutí uděláš. Stojí ti to za to mít jí zpátky? Srdce mi padlo až do žaludku, ale přikývl jsem. Druhá možnost je vrátit čas. Můžeš se vrátit do šťastnějších časů, do doby, kdy ještě byla zdravá. Ale věz, že nemůžeš nic změnit, protože to je osud. Smrt si ji znovu vezme
A ty budeš muset znovu prožít stejný hořký konec. A co je ta třetí možnost? Zeptal jsem se netrpělivě a celé tělo se mi přitom chvělo. Dozorce se najednou odmlčel. Můžu tě na chvíli poslat za ní. Můžu vás jakýmsi způsobem spojit. A ty se budeš moci rozloučit. To je všechno, co pro mě můžeš udělat? Neodpověděl. Cítil jsem, jak se mi do očí derou slzy. Celou tu cestu jsem urazil zbytečně. Nemohl jsem jí přivést zpátky. A přesto bych si tímhle peklem prošel 10krát, jen abych měl možnost vidět její tvář, i kdyby to mělo být jen okamžik. První možnost nebyla ideální, protože by jen prodloužila trápení nás obou. Ale co ta druhá možnost? Co když se dozorce mýhlil a je možné změnit běh událostí? Ale myslím, že možná měl pravdu. Někde v hloubi duše jsem to věděl. Vybírám si poslední možnost. Řekl jsem s naprostým odhodláním. Dozorce se pomalu naklonil dopředu. A já nedokázal říct, jestli se na mě dívá. O chvíli později švihl rukou do vzduchu. A před ním se objevila modrá jiskřivá mlha, která se šířila a pomalu zahalila celou místnost. Až jsem ji viděl jen já. Připadal jsem si, jako bych se vznášel na obloze, kde bylo nespočet hvězd, ať už jsem se otočil kamkoliv. Davide, uslyšel jsem za sebou hlas. Tichý, jemný hlas. Hlas, který byl hudbou pro mé uši. Otočil jsem se a slušně zalapal po dechu. Přede mnou stála Alina. Už ne tak hubená, nemocná osoba, jakou jsem viděl naposledy, ale stejně krásná jako v den, kdy jsem ji vyfotil na té výletní lodi. S rumněnými tvářemi, dokonalými vlasy a okouzlujícím úsměvem. Měla na sobě bílé šaty, které jakoby vyzařovaly světlo. Ne, spíš jakoby to světlo vyzařovalo z Aliny. Vrhl jsem se k ní. Objal jsem ji nejpevněji než kdy předtím v životě. Cítil jsem teplo jejího těla, když mě objala zpátky. Cítil jsem, jak ze mě opadla tíha všech břemen. Cítil jsem se jako doma. Dlouze se mi políbil a nedokázal jsem se otrhnout od její rtuhu. Od rtů, po kterých jsem toužil noc za nocí. Když jsem se konečně odtáhl, uvědomil jsem si, že pláču. Alino, je mi to tak moc líto. Nemohl jsem tě zachránit. Jemně si otřela slzy a rukou mi přidržela tvář. Pšt, nech toho, Davide. Není proč se omlouvat. Oba jsme věděli, co se stane. A i když byl náš společný čas tak krátký, udělal si mě opravdu šťastnou. A já jsem šťastná, že se na tebe můžu znovu podívat. Připadá už mi to tak dlouho. Je to bez tebe těžké, chybíš mi každý den. Chápavě přikývla a pohladila mě po vlasech. Já vím, že si to vyčítáš, ale nic z toho, co se stalo, nebyla tvoje vina. Byl to osud. Jednou budeme zase spolu. Slibuju. Bez tebe už nemůžu dál. Jsi všechno, co mám. Chtěli jsme spolu ještě udělat tolik věcí. Měl jsem pro nás tolik plánů. Můj život bez tebe nemá smysl. V očích se mi objevily nové slzy a ona mi je setřela. Přál jsem si ten okamžik zmrazit. Být s ní takhle navždy. Bylo mi jedno, jestli budu muset žít v té zatracené jeskyni. Přežívat na nějakých houbách, ale chtěl jsem být s ní. Bez ohledu na jakoukoliv cenu. A pak řekla. Můj čas na zemi už skončil, ale tvůj ne. Ještě toho máš tolik před sebou. Musíš žít svůj život. A až ten jednou skončí, já na tebe budu čekat. Ale do té doby mi musíš slíbit, že budeš žít dál. Znepokojeně se na mě podívala. A já věděl, že už nám nezbývá moc času. A tak jsem přikývl. A pak řekl. Dobře, slibuju. A Davide. Ano. Běhej. Aspoň dvakrát týdně.
Oba jsme se usmáli. Bylo to hořko sladké. Cítil jsem se šťastný a smutný zároveň. Políbila mě. A jak jsem ji držel, cítil jsem, jak se vzdaluje. Pohybovala se. Ne, ona se vznášela. Letěla dozadu. Stoupala k nebi. Už musím jít. Volají mě. Prosím, ještě nechoď, neodcházej, prosím, zůstaň se mnou. Pokusil jsem se k ní natáhnout ruku, ale zdálo se, že si mé přítomnosti nevšímá. S úsměvem na tváři se dívala na něco, co jsem já neviděl. Nebe začalo měnit barvy. Najednou se pokrylo různými odstíny zelené, jako vlny namalované na plátně. Pokrývaly velkou část oblohy a Alína se na to fascinovaně a s radostí dívala. Se stejným druhem radosti z oceňování maličkosti, jakou měla ještě za života. Podívala se na mě a řekla: Davide, podívej, to je polární záře. Usmáli jsme se na sebe, než se otočila k obloze a řekla tichým tónem: Vždycky jsem je chtěla ještě jednou vidět. Jsou tak krásné. Obloha kolem mě začala tmavnout. A já jsem v trancu a pocitu konečnosti zíral na Alínu čistou postavu. Miluju tě, Alíno. Zamumlal jsem si pro sebe, když její záře pomalu splývala s temnotou. A já byl zpátky v té temné místnosti z dřívěška. Dozorce nebyl nikde v dohledu. Padl jsem na kolena a plakal jsem snad celé hodiny. Bolest v mém srdci byla silnější než v den, kdy zemřela. Chtěl jsem umřít. Ale nemohl jsem. Dal jsem jí slib. Když jsem se konečně zpamatoval, rozhlídl jsem se kolem sebe. Spoza mých zad vycházelo slabé světlo. Šel jsem za ním a ocitl jsem se zpátky v lese, přímo u vchodu do jeskyně. Bylo ráno. Ptáci okolo cvrlikali. Lehký vánek mi bičoval tvář. Ohlédl jsem se zpět. Ale místo vchodu na mě čekala pevná stěna. Vrátil jsem se k autu a vytáhl Alínu fotografii. Vždycky budeš se mnou, řekl jsem, když jsem si její fotku přiložil k hrudi.